excentricita, česky výstřednost, je číslo, které popisuje tvar oběžné dráhy. Velice jednoduše se to dá shrnout jako, že když je excentricita dráhy menší než jedna, těleso obíhá, v opačném případě neobíhá. Tak a teď zpomaleně. Vezmeme si náhodnou oběžnou dráhu. Rozdělíme ji takto na půl a takto na půl a najdeme tak střed oběžné dráhy. Střed oběžné dráhy si spojíme s hvězdou a hvězdu s periastronem neboli bodem, kdy těleso obíhá nejblíž ke hvězdě. Tato vzdálenost se nazývá hlavní poloosa. Její délku si označíme jako 1. A nyní se ptáme. Pokud má hlavní poloosa délku 1, jakou délku má vzdálenost hvězdy od středu oběžné dráhy? Když si vzdálenosti dáme takto krásně pod sebe, zjistíme, že tato vzdálenost je stejně velká jako tato vzdálenost a tvoří tedy polovinu hlavní poloosy. Excentricita tedy v tomto případě je poloviční, neboli 0,5. Když se podíváme na Zemi, excentricita je velice malá, a to pouze 0,017. Kruhová dráha je speciální případ, kde excentricita je nulová. Čím víc se excentricita blíží jedničce, tím výrazně rychleji roste výstřednost dráhy. Například takto vypadá excentricita o hodnotě 0,8 a toto je 0,9. Takto třeba vypadají oběžné dráhy komet. Jo a když je excentricita 1, dráha už nemá tvar, elipsy, nýbrž paraboly a těleso už vůbec neobíhá. Větší hodnota excentricity než 1 je hyperbolická dráha a těleso taky neobíhá.